Krásný den, cukrouškové, i když dneska je teda opravdu nic moc, protože v Holandsku, když buď prší, prší, nebo mrholí, a když začne mrholit, tak to znáte, to je tak intenzivní celý den a celý ten den je šedivý. No, ale my tady máme dvě lampičky, takže to jsou moje dnešní sluníčka. No a co budeme dělat? Už jste na fotečce viděli briošku. No a my si ji dneska upečeme, protože tahle brioška jednak je levná, není to ta drahá francouzská verze, která je plná vajec a másla, a je naprosto skvostná. A já sama na ní ulítávám se svým vlastním džemem a kouskem sýra. Prostě je to famózní. Co potřebujeme na tu briošku? Máslo, sůl, cukr, sušené droždí, vlažné mléko, mouku a jedno vejce. Někdy si tu mouku prosím a někdy si ji jenom provzdušním. No a už do toho můžu dát, kromě másla, které si dám takhle na stranu, abych něco nepomotala, už do toho můžu dát skoro všechno. Ještě než začnu dávat ty ostatní ingredience, do toho vlažného mléka si dám rozpustit droždí. A než se nám to sušené droždí namočí, tak si dáme ostatní suroviny do kotlíku, jako je cukr, sůl. A to vejce, to plesnu taky do toho mléka s tím droždím, protože kdybych ho dala do mouky, tak se může lehce stát, že bude žíhané od žloutku a to nechci. Zakverlám. A vlij to do mouky. A nyní to můžeme pustit. Když máte zadělané těsto bez toho másla, to je ten správný moment, kdy přidáme máslo, které máme změklé, nikoli věk rozpuštěné. Do briošky nesmí přijít rozpuštěné máslo. No a těsto máme krásně zadělané, to je rychlovka co? S normální, klasickou francouzskou brioškou, to je tak, že ji zadělám a musí být do druhého dne v lednici. Protože některé z vás jsou rychloženy, tak proto vám ukazuji tuhletu verzi. Krom toho, že je skutečně, to je taková ekonomická třída, ale to vůbec nemění nic na věci, že je absolutně chuťově výborné. Jo, to poznáte, jenom co si ji upečete. Těsto také opět nesmíte ho mít moc husté. A zase to máme o tom, že si uděláme takový bochánek. Krásný bochánek máme, hladký. A dáme ho nakynout. A co dál? No samozřejmě, že jsem na vás připravená, protože já tady mám předkynuté těsto. Ten rozdíl ve velikosti vidíte, proč vám to ukazuji? Protože chci, abyste se naučili kynout. No jo, já vím, že vy kynete pod množstvím dobrůtek, které pečete. Však mi to píšete dost často. Ale o tom to není. Je to o tom, abyste měli kyproučkou, krásnou, heboučkou briošku. Nechávám to přikryté potravinářskou folií a v teple samozřejmě ideální pokojová teplota, ale mám i vyzkoušeno, že když to šoupnete do peřin, tak to funguje taky. No a tohleto těstičko nakynuté, to si vyhodíme na stůl. Ta pružnost je úplně úchvatná, ale úplně ho neničím, to nestahuju ho tak, jako jsme zvyklí, že stáhneme těsto, tak to úplně nedělám, jenom si takhle udělám tři díly. Samozřejmě, že si to můžete zvážit. A uděláme jenom lehoulince, si takhle zabalím bochánky. Zase opět opatrně. Musíte se s tím mazlit, s tím těstíčkem. To nám přináší takové radosti, ať jsou zprávy, jaký chtějí. Brioška to všechno rozstřelí. Nádhera. Výborně. A opět. Podsypu. No a teď si udělám, protože já tu briošku, můžete samozřejmě udělat jednu velkou brioši jako toastový chléb v té podobě, ale já mám ráda udělanou z jednoduchého copu. Takže proto máme tři prameny, které si rozválíme.
té ruce cítíte sílu toho pramenu. To znamená, že rozvalujete tak, aby byl všude stejně tlustý nebo tenký. Máme málo vánoček, že? Výborně. Tak. A teď jsou dvě varianty. Vy můžete dát tenhle ten sop jenom takhle ležérně na plech a nechat ho vykynout. Já to tak zpravidla dělávám, ale dneska vám chci ukázat, abyste tu briošku měli o něco vyšší, tak používám tuhletu formu a tím pádem jí dám, do té šířky se mě neroztáhne, dám jí totiž hranice. Ty jsou velice důležité, víte to? A to nejen u briošky. Ovšem vymáznu si to máslem, aby se mi nezachytla, nepřilepila někde. A ten krásný cop tam loupnu. No a teď už to znáte, to je zase ta stará naše praxe, že s tou brioškou budeme kynout. Až nám nakyne, tak ji pomašlujeme žloutkem a pak už ji budeme jenom péci. Za chvíli jsem zpátky s nakynutou brioškou. Cukrouškové, no podívejte se na to miminko, jak se nám vydařilo, jak nám nakynulo. Teď ho krásně namažeme žloutkem. A troubu už mám rozpálenou na 190 stupňů. Musíte být něžňoučký, aby nám nespadlo to těstíčko. Tak velmi opatrně nerejt do toho těsta, ale krásně a důkladně ho natřít tím žloutkem. No a už běžíme do trouby. Namašlovanou briošku, takhle nádherně vykynutou, jdu dát péct do vyhřáté trubky na 190 stupňů. A teď vám musím říct jednu drobnou poučku. Prosím vás pěkně, neznám vaše trouby tak, jako vy neznáte moji troubu. Čili teplota a čas je vždycky víceméně orientační. Musíte to hlídat, to znamená, že nebudete odbíhat od trouby, nebudete odbíhat od kuchyně, ale budete si vždycky plánovat všechno tak, abyste měli v jednom oku pořád tu trubku. Budeme péct zhruba tak 30 minut. No vidíte to? Úžasná brioška je hotová. Tak ji vydáme na stůl, ne, tedy ještě dost horká. Ale to nevadí. My na ní máme už totiž velikou chuť. Tak. Trochu vám doporučuju, tak maličko, protože možná, že to nebude potřeba. Když ji máte upečenou, abyste jenom tak lehce si ji zkontrolovali, jestli je uvolněná od té formy, to jenom, abyste ji nějak neutrhli. Abyste ji nenatrhli. No. No vidíte to, máme krásnou, přenádhernou briošku. No, co pak s ní asi uděláme? No, přeci zakrojíme, namázneme, dáme si kafičko. Pochutnáme si. Teď musíte dávat pozor, protože mi jdeme zakrojovat. Samozřejmě, protože je horká, tak nemůžu tlačit. Musím skutečně pilovat, jako když máte pilku, proříznete krustičku, projedete celým těstíčkem, no. Je absolutně bohulibá vůně. Ježiš, já už se tak těším. To je jak peřinečka, měkonká, krásná. Vidíte to, jak je krásně nakynutá, jako peřinečka. Víte, jak to je, prdíky, neprdíky, horký kynutý droždí, není nic vlastnějšího. Jak jinak. Milí cukrouškové, viděli jste, že udělat si dobrou briošku vůbec není žádný velký kumšt. Je to o tom mít dobrý recept a dát opravdu péči kynutí toho těsta. No a pak už máte ten skvost před sebou na stole. Takže se do ní puste. Já se těším, až mi budete posílat fotečky, jak se vám zadařila. No a co jiného dodat? Že se na vás vesmírně, nesmírně těším v příštím videu Mirka Studia. Pls, cukrouškové. A prosím vás pěkně, neuvadejte, nevnímejte to všechno špatné, co je okolo vás. Tohle, to je medicína. Když je vám nejhůř,
vlítněte do kuchyně, zadělávací mísa vás ze všeho zaručeně dostane. Tak příště čau. Takhle se to léčí.